Takže dámy, smím vás poprosit o pozornost? Dámy. Tohle vám bude chutné. Mami! Co? Chci začít. Děkuji vám, že jste přišli na seminář o bezpečnosti pro ženy. Má základní myšlenku. Pojďme se chránit před mužskou verbeží, která má hnít ve vězení. Jak vidíte, moje dcera má na zločince spadeno. Klid, bachařko. Přijde nás také navštívit jeden host z policejní stanice, který nám vysvětlí, co dělat, abychom se nestali oběťmi. Protože jsme obvyklými oběťmi. Jsme oběťmi těch nejneslýchanějších nespravedlností, jež na nás páše jako zjednaná celá ta naše sexistická, muži ovládaná společnost, jenže my máme strašný vztek a už to nehodláme snášet. Jedna dobrá zpráva. Po přednášce se bude podávat káva a k ní zákusky. Co děláš? Holky, vy jdete pryč? Nezůstanete na můj seminář? To bych se radši nechala líčit klaunem. Jo, a navíc jsme se přece zúčastnili kurzu sebeobrany. Nevím, proč bychom to všechno měli poslouchat znovu. Pojdeme. Jsem policista Adams a mám přednášet na semináři. A já jsem jedno ucho. Bože, vy máte páže jako zápasník. Jistě byste mě ubránil. El, ve vašem vzkazu na stanici bylo řečeno, že jde o případ nouze. Ano, ano, jo, to máte pravdu. Nouze spočívá v tom, že jsem zapomněla zásadu číslo sex. 6. To je případ nouze? A vy jste přece říkal, že bezpečnostní zásady jsou otázkou života a smrti. Aha. Bezpečnostní zásada číslo 6 je? Klíčky odvozu nosíme vždy v ruce. Ano, jdeme na večeři? Co? Na večeři? Zpráva v provoz 582. Adams. Z vašeho současného stanoviště jsme dostali další naléhavé volání. Opravdu? Volala jste znovu? Ne. Chcete posily? Ne, my chceme být sami. Bože, Kevine, vy jste přijel rychleji, než jsem doufala. Karen, učinila jste falešné oznámení? Ano. A vím, že se to nemá. Prohledejte mě. A nebo dejte mi na ruce okovy. Dej si bacha. To moje tísňové volání bylo první, takže jestli tady má být někdo prohledaný, jde jedině o mě. Ne, děvčata, tohle to by nešlo. To pusti z hlavy, je můj. Spidál, Karen, ne, je slečny, můj. Je můj. To nechte toho. Je můj. Je můj. Je můj. Ne. Se. Trhni si. Co je? Zbláznili jste se? Vy se o mě rvete jako dva psi opárek. Na rande bych nešel ani s jednou z vás. Proč ne? Jste obě potrhlí. Vsadím se, že všechny ženský jsou blázně. Tohle se mi děje pokaždý, když jdu na ty zatracený bezpečnostní semináře. Stát! Radši se nechám přiložit na bezpečnější práci. Třeba k pyrotechnikům.